zkoušky. Jak moc je těžký se vypracovat do té pozice, abyste pískal Českou nejvyšší soutěž? Tak. tak jsem věděl, kdo do nás píská, tak jsem já třeba říkal něco i těm hráčům, jak se máme na to připravit. Prkotiny nebo z té drobné chyby udělat obrovský, obrovský humbuk? Jeho osobu? Ne, tak jako asi z mé strany ne, já jsem nebyl nikdy nějaký agresivní a vůči, rozhodčím. Ahoj, vítáme vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště a rádi bychom vás pozvali na naše Hero Hero, kde dnešním hostem byl Pavel Královec a zase náš fotbalový expert Josef Chovanec. Na Hero Hero jsme dneska téma, témata rozhodčí v České republice kariéru pana Královce, jak třeba dal žlutou kartu Kristiano Ronaldovi, jaký to bylo pískat proti jakým hvězdám a jaké je to rozdíl mezi českou soutěží a zahraničním a hlavně chování hráčů tady v Česku a zahraničních hráčů a spoustu další, dalších zajímavých témat jsme probrali s panem Královcem, tak budeme rádi, když se nám přidáte na Hero Hero a samozřejmě děkujeme všem, kdo nás už na Hero Hero podporuje, tak užijte si dnešní díl. Vítám vás u dalšího dílu našeho fotbalového podcastu Mimo hřiště. Dneska po mé levici sedí pan trenér Josef Chonec. Vítejte u nás, trenér. Ahoj. Jaký jste měl víkend? Jaký byl váš fotbalový týden? U televize. Na mě ještě zima, takže nejdu na stadiony, ale sledoval jsem to pečlivě všechno. A když se vydáte na stadiony, trenére? Kde je to optimální počasí pro vás? Kolem 18 stupňů. Kolem 18 stupňů. Třeba se v dubnu už dočkáte na derby? No když nebudu někdo v teple, ve větším, tak... I ta trby. Třeba. Tak možná naštívím derby. <laughs> a po mé pravici sedí dnešní host a tím je bývalý fotbalový rozočí pan Pavel Královec. Dobrý den. Vítejte u nás. Děkuji. Jak se máte, pane Královec? Jak, jak, jste si užil, nebo jak si užíváte začátek, nebo už začátek, jarní kolo České fotbalové ligy? Jak jste spokojený nebo nespokojený? Tak to si myslím, že má takový dvě určité roviny. Samozřejmě, já si myslím, že spousta lidí se těšilo na ten začátek té jarní části, ale myslím si, že ty povětrnostní podmínky, které momentálně panují, tak si myslím, že nejsou úplně fotbalový. To tady nás nastínil pan Chovanec, takže já si myslím, že opravdu ty diváky přitahnout na ty stadiony je trošku složitější, ale musím zase z druhé strany z ránky, z ránky podotknout, že ty lidi se na to těšili, takže ty kovaní fanoušci, tak si myslím, že pro ně to je svátek. Pánové, máme za sebou další kolo České fotbalové ligy. Pro vás tento víkend byl docela nejenom hodně gólový, ale i napínavý, i ztrátový pro některé týmy. Pánové, začnu u vás, trenéře. Pro vás zase začínáme asi největší zklamání a největší překvapení pro vás tohoto kola. Zklamání, já bych ani nenazýval ty neúspěchy některých mustek, že jsou to zklamání, jsme to degradovali ty soupeře, které třeba porazili, vy se v Budějovicích. A to bylo velké překvapení, myslím, že to nečekal, nečekal to nikdo. Navíc po e, tom, když Slávia remizovala předtím, předtím v Teplicích, tak se dušovali, že budou do toho úplně jinak a tak dále a tak dále a nakonec, nakonec v podstatě e, by třeba podali trošku lepší výkon, ale výsledkově, výsledkově neuspěli, takže to je, to je pro ně asi velké zklamání a pro mě překvapení zároveň. Trošku zklamání je pro mě výkony mladý Boleslavy, která se pohybuje v sinusoidách, zahraje, pak, pak zase remizuje, pak nějaký zápas někde urve. Takže tam bych já očekával trošku v tabulce výš a myslím, že i v fotbalově, že to mužstvo má docela dobře poskládané a má tam talentované hráče, má tam zkušené hráče a čekal bych od nich, od nich trošku víc. Samozřejmě bavíme se o Plzni taky a silní trojce, když jsem se bavili o Slávy, tak nemůžeme zapomenout na, na, na Spartu. Sparta mě potěšila, že oproti jiným zápasům, že střílí branky, se rozstřílili ty útočníci, kteří byli kritizováni, takže to je velký plus, myslím, pro ně a je na nich vidět velká sebedůvěra, což je dobře pro ligu. A výkony Plzně, no, výkony Plzně jsou taky jako den a noc, e, jsou hodně kritizovaný, že, že ten herní projev není úplně optimální, ale na druhou stranu teďka v tom zápase s Holomoucí jsem viděl spoustu brankových příležitostí a ta, ten zápal pro tu hru tam byl. Myslím si, že schází tam právě trošku větší kvalita, ta předpřípravní část a samozřejmě v tom zakončení e, trefujete jenom tyčky, tak, tak myslím, že v dalších zápasech to může přijít na, na tom ústvu a zase se o něm bude mluvit jako jeden z favoritů, favoritů ligy. Pane Královec, pro vás? Tak takový rozbor, jako to udělal pan Chovanec, samozřejmě asi nejsem schopný udělat, ale samozřejmě překvapení, překvapení, já si myslím, že pro všechny z nás, i pro veřejnost a pro fanoušky, bylo samozřejmě výhra, výhra Budějovic nad Sláví, to si myslím, že byl pro všechny obrovský šok, ale spíš pro mě zklamání, jak teď nastínil pan Chovanec Boleslav, tak já nastíním Ostravu, pro mě je Ostrava, která patřila vždycky do té první šesky, tak teď se momentálně potácí v té v spodní části a myslím si, že tam to není místo pro ně, ale bohužel nikdo nevíme, co se tam v tom, v tom děje a myslím si, že patří skutečně úplně nikam jinam a teď je to vyložením na nich, kam se dokážou ještě vyšplhat výš a co tam s tím, s tím manšaftem ten realizační tým udělá. Zůstane u toho zápasu asi baník v Pardubice. Pardubice konečně na jaře hrajou na svém domácím stadionu. Je to znát na Pardubicích, že mají domácí stánek, že už vlastně nehrou celou sezónu venku a že ten domácí, ten domácí stadion, domácí fanouškové, na baník si myslím, že bylo vyprodáno dokonce tak i, hm. že je to opravdu znát, že mají ty své fanoušky v zádech? Tak já jsem o tom přesvědčený, že každý, každý muslo, který hraje na vlastní půdě, a zná vlastně každý sebe menší prostor pro to, v tom domácí prostředí, tak to si myslím, že je hlavní hlavní ten důvod, proč dokáže teď kontypad dobice se takovým, takovým způsobem zvednout. Samozřejmě nemůžeme opomenout i to, tu práci Radka Kováček, který si myslím, že je kvalitní trenér a myslím si, že to je fajn, fajn trenér a hlavně fajn, fajn kluk protože s ním mám osobní zkušenosti, takže myslím si, že ten dokáže ty kluky nějakým způsobem pozbudit a, a věcovat tím způsobem, aby dokázali vítězit a myslím si, že proto udělí maximum, aby se v té nejvyšší soutěže skutečně zachránili. Byl to zápas, pánové, který ukazoval, že Baník asi nepatří do té první top 6, která by mohla bojovat o ten titul, ale že Baník je teď v situaci, kde budou bojovat vůbec o záchranu, o přežití v české nejvyšší fotbalové lize. Trenera. Já myslím, že o přežití ne, ale něco, něco, špatného se tam děje. To jsme viděli předtím v domácím zápase, fanoušci tam si vyžadovali vysvětlení. Myslím, že Laštuška tam vystupoval s mikrofonem, k fanouškům něco, něco říkal, pak něco se dělo i v kabině, měli takové šumy z toho zákulisí, tak to taky ovlivňuje samozřejmě ten tým, ale věřím tomu, že, že se dají dohromady a a zlepší svoji výkonnost. Byť budou mít teďka hrozně těžký zápas doma teďka se Spartou, ale pro ně v této ty situaci si myslím, že každý zápas je těžký. Možná na druhou stranu bude lehčí, že budou mít silný soupeře před sebou a bude to pro ně snažší na motivaci a připravenost. Umíte si představit, že pane Králově, že baník v, týhle, v tomhle rozpoložení může Spartu doma no, potrápit i špatný přirovnání, ale spíš porazit? Tak co si budeme povídat, ve fotbale je možný cokoliv a i ten největší outsider dokáže potrápit toho favorita, viděli jsme to teď víkendu v Budějovicích, takže já si myslím, že tady samozřejmě papírový favorit je jednoznačně Sparta, ale jak ten nastínil Vepa, tak tady skutečně Baník se bude určitě chtít chytit nějakým způsobem, aby dokázal se odrazit od toho, z té toho pozice, kde se momentálně nachází. Ale zase na druhou stránku si myslím, že Sparta má natolik kvalitní teď momentálně kádr, a myslím, že i Partu, že tam odvedli tři body. Já bych přešel k dalšímu zápasu, a tím je zápas Hradec Králové proti Jablonci. Hradečtí hráči se byli podívat v minulém týdnu na svůj nový stadion, který už je skoro postavený. A nevím, jestli, jestli se stíhá vůbec do konce této sezóny, že by tam zahráli nějaký zápas že bych předpokládal, že asi na začátku příští sezóny. Ale k výsledku 1-4, kdy Jablonec dokázal vyhrát v Mladé Boleslavi proti Hradci, Sejk, Hebšman, neproměněná penalta. Páno Hebšmanovi neuznali gola na baníku, nedal penaltu, tak myslíte, že se dočká toho gólu slavného, aby se zapsal do historie český fotbalový ligy? Nebo kdy to takhle přijde? Jako... Tak já si myslím, že to Tomáš určitě nechce končit s fotbalem, takže já si myslím, že ten skutečně ještě ten, ten, rekord dokáže a myslím si, že když mu teď není tak tolik přáno, jako by to fotbalový šestíčko, tak si myslím, že dokonce, konce, do konce jedné částky je poměrně dost, ještě poměrně dost zápasů, takže Tomáš to určitě dokáže, ten gol skutečně mu bude připsán a bude, bude ten slavný střelec. Překvapuje vás trenéré výsledek Jablonce, nebo i herní projev Jablonce, který vlastně po neúspěšném zápase na letní, kde vlastně zápas byl tragický, tak dokázali doma vyhrát proti, vyhrát doma proti Teplicím. Důležitý zápas, ty zase zvládli důležitý zápas proti Hradci Králové. Takový trojboj měli, no těžký zápas doma, hlavně s Teplicem, to pro něj bylo strašně důležitý. A i možná, že i tomu domácímu prostředí, o kterém jsme se bavili v případě Pardubis, by teda ten terén byl tragický a za mě se, by se ani na takovém terénu by se v současné době nemělo hrát. <kým> na Spartě chyběli ty za, pro ně, dá se říct, zásadní hráči směrem do ofenzivy, co jsou ze Sparty, takže to jsou talentovaní kluci a <kým> se jim to nepodařilo nahradit, ale myslím si, že ta koncentrace potom dál toho mužstva. Já v něm vidím jakoby kvalitu, tam není, že to mužstvo není kvalitní. Dostali se do nějaké e, situace a postupně se z ní budou se snažit dostávat. Ale teď jasně ukázali, třeba v tom Hradci, ten hradec jim to trošku usnadnil, vedli 1-0, červená karta a tak dále. Takže e, nicméně chramosta se probudil, probudil se sejk no a, a, a si myslím pak, pak už ty mužstva při té vyrovnanosti, o kterým já tady mluvím neustále, i naší ligy. Potom stačí málo a tomu z toho se chytí, a pak je z toho i krásný výsledek, i krásná hra. Ale musím samozřejmě. Ty nám začá hrát muzika. No. Tak pokračujeme. My se mluváme no. za technické problémy. Měli jsme trošku tady kulturní vložku hudební, ale ta už skončila, bohužel. Takže můžeme pokračovat v Jablonci, pánové, kde jsme přesně skončili. Mi ta hudba tak vyrušila. Bavili no, jsme tady... se o těch výkonech <coughs> Jablonce, pokud se nevím, že oni. Ty měli ty tři zápasy dost důležitý pro ně, protože se v té tabulce propadli mm -hmm. skoro ke dnu no a zvládli zápas s Teplicema na těžkém terénu, na kterým já za mě bych teda nehrál, protože to bylo nespůsobili, si myslím, zvládli to. A pak jeli na Spartu s nějakým očekáváním, ale nehráli jim samozřejmě díky tomu, že některý hráči mají eh, zákaz hrát, když tady jsou tam na hostování ze Sparty, tak myslím, že hráli docela dobře je Polidar i, i Sejk talentovaní hráči, takže tím taky chyběli trošku na té Spartě, nicméně ten výkon, co jsem, co jsem, měl možnost sledovat to utkání, tak nebyl úplně optimální. No a dohrát se ten Hradec jim to trošku usnadnil. Nechal se nula, byl vyloučený hráč a, a potom najednou se jim ta hra úplně rozpadla a Jablonec po potom hru a dokázal, dokázal to zvládnout. Když někdy je jako těžký hrát proti deseti lidem, a dát čtyři góly venku je, je, je hodně a myslím si, že jim to pomůže k a, a Pozor, že... ještě penalty, že proměněná. No, Dvě penalty, které který to... s tím týmem taky jako zahejbou a hlavně tomu týmu, který chytí tu penaltu, hmm. tak psychicky jim to pomůže, že vlastně toho góla nedostali. Jo, ale vidíme, že ta liga je vyrovnaná. Předtím jsme na začátku nebo před pár kolem jsme se tady bavili o Hradci, že překvapením a čtvrtý. Já si myslím, že Hradec ano, je překvapením, nehraje úplně špatně, ale určitě napatří na příčky. Tam jsem říkal, že si představuju tam Olomouc, představuju si tam Boleslav, Slovácko za tou silnou trojkou. Pane Králové, stalo se vám někdy, že jste přijel na takový terén, na nějaký ve světě, tady v Česku, že to hřiště nebylo přizpůsobené k tomu, abyste tam odehrali to utkání. Nemyslím, že by sněžilo, nebo bylo to, ale že to bylo v takovém stavu, že se na tom nedalo hrát? Tak když se budeme bavit o těch mezinárodních zápasech, tak to se mi skutečně nestalo, aby aby jsme tam nějakým způsobem posouvali úřední začátek na následující dny, protože tam skutečně takoby ta příprava na těch hracích, hracích terénů a těch hřišť byla na patřiční úrovni. Ale samozřejmě tady v té naší domácí soutěži to není až tak na takový úrovni, takže samozřejmě mi to stalo několikrát, že se bohužel nehrálo, ať už to bylo či povětelnostním podmínkám, ať to byl déšť, sníh, mráz nebo cokoliv. Takže samozřejmě to se mi stalo, ale Bohužel musíme se s tím vyrovnat, no? tak my nejsme až takový vyspělý země, jako jsou v některých západních částech Evropy a bohužel tím se musíme popasovat. To mi rovnou nabádá, aby jsme zmínili utkání Liberec Bohemka, kde v Liberci nebyl úplně optimální terén, kort po tom pohárovém utkání, že byla regenerace trávníků nějaký dva, tři dny, což je hodně znát ještě po utkání, kdy se hrálo prodloužení, kopali se penalty. Liberec doma přivítal Bohemku, Koukal jsem na takovou zajímavou, že vlastně tam na pose hrála Bohemka, tak uh, Václav Drchal tam dal dva góly, který se opět zase trefil, Václav Drchal. Pak se trefil dvakrát Matoušek, malý talentovaný hráč, který vlastně byl v Liberci dlouhý léta na hostování ze Slávě. Uh, Pánové, co si myslíte, že je největší problém Liberce? Samozřejmě změna hráčů každý půl roku, A není to pro Liberec vykřičník obrovský, že přece jenom Bohemka si trofám říct, že je trošku jiný klub, nebo po finanční stránce na tom trošičku hůře než Liberec, tak není to nějaké varování třeba pro trenéra Kozla v Liberci? Já si myslím, že celkově jako ten Liberec, nevím, jakým způsobem to tam funguje, ale když jsem viděl některé ty transfery už jakoby v dřívější době, co oni tam jakoby, byli schopni postavit a s tím, s tím kádrem, který oni dokázali nějakým způsobem postavit, tak vždycky bojovali v těch prvních vtičkách, nebo ne v těch prvních, první šestce, což bylo až na očekávání, já si myslím, že i pro ně. A vždycky se dokázali třeba i probojovat do těch, evropských soutěží, což si myslím, že pro ně byla taková finanční někce a z toho samozřejmě se čerpali potom v těch následujících sezónách a pro ty další přestupy těch hráčů. Ale je to fakt jakoby na velký otazník, jako jakým způsobem oni tam fungují. Bohemka vyřadila Slovácko, trenére Molkapu. Hmm. Hmm. Myslíte, nebo dovedete si představit ten scénář, že by v semifinále byla narosovaná Sparta ze Sláví? Hmm. Uh, Druhý super je vlastně, že jo, český Budějovice jsou, kteří do semifinále. Bohemka si to rozdala s Budějovicema. až by Bohemka vyhrála pohár či, e, e, -cup, že by? Umíte si představit, že by ta situace tady nastala, Bohemka šla do evropských pohárů? My. Já si pamatuju, když hrála Bohemka. No to já to mě vím. Ale je pro vás překvapení, že Bohemka podává takhle, dá se říct, stabilní výkony, vyhrává, daří se jí? Já si myslím, že Bohemka je takový, takový černý kůň. a vidím teď obrovský herní zlepšení. Jako já si myslím, že tam mají jakoby zkušený, zkušený hráče, postavili to, jakoby, já si myslím, že i kvalitně na těch určitých postech a těží skutečně z toho, z toho domácího prostředí, co si nebudeme lhávat, dolíček je prostě tím, tím známý, co se týče jako těch, uh, toho prostředí a toho zázemí a ty pro, ty pro ty, fanoušky, který je tam ženou, to je, jako je ten, další hnací motor. Ale ta bohemka skutečně teď, uh, nežebí měla nějakou sérii, to určitě ne, ale oni dokážou doma hodně pozlobit, to, to, jsem přesvědčený. A venku oni si přiváží taky určitě nějaký čas, čas bodů, takže já si myslím, že ty nám ještě jako do budoucna si myslím, ukážou skutečnou, skutečnou jejich kvalitu. Tak já si myslím, že <coughs> překvapení to asi nebude. Navážu na to, že posílili se kvalitně dobrýma ligovými hráčema a Jolíček už není zase takovou jakoby baštou, zraje se tam nepříjemně, ale paradoxně víc bodů získali v letošní sezóně venku. Takže už dokonce se bavili ty hráči mezi sebou, že když hrávali v těch černých venkovních drezech, že budou hrát i doma. Já. A že, že ta statistika pro ně hovoří na těch venkovních hřiších. a myslím, že jsou uvolněnější, že doma trošku jsou svázaní. je tam ta samozřejmě ta podpora toho publika, ale bodově... Strácejí víc paradoxně doma, než venku, že kdyby měli ty body doma ještě, tak by byli, ještě, ještě by byli víc. Takže jako je to, je to jakoby překvapení letošního ročníku Bohemka a říkám, umí si to představit, že by Bohemka hrála Evropský pohár. Proč ne? Mám takovou zajímavou, mám tu tabulku venkovních zápasů a vede ta Viktorka Plzeň, která má 24 bodů, ale Bohemka je druhá no? a má 22 bodů a skore 21 ty 14. Je, jo. No, jasně, ale samozřejmě se musím podívat jako jaký soupeře oni měli doma jako ta, ta Bohemka. Podíváme se pak na domácí jablku a Bohemka je doma jako nejhorší tým z té no. lidi. Pozor na to. To je Já říkám. Stráta domácí, no, tak ty domácí zápasy vlastně kdyby se brali pár bodů z domácích, tak teď možná nehrajou tři týmy o titule 4, že jo. jasně. Všechno je Tematicky matematicky by to Ale to, k tomu by to zápasu to. v tom molkapu... To je jiný zápas. Molkapy jsou jiný zápas než ligá. To jsme se tady bavili už minule, že, že, že může, a dochází tam celosvětově nebo celoevropsky. Vždycky dochází k překvapením a je, je možné, že i ty papírové outsider vyhrává těžké zápasy. Může, může, tak příklad v Anglii Newcastle, který hrál to v FA Cupu. Happy. Víte, jsem tě jenom tady u nás, co se týče Viktorka, Viktorka, pak prostě vypadne. Vypadne na, na, Moravě z hmm. Myslím, že to, to <laughs> jako je, skutečně, jak to říká Pepa, to, to nemá nikdy favorita. Cup. Pojďme k Viktorce Plzeň, která doma přivítala krále remíz Olomouc, která letos ještě nevyhrála, sbírá všude remízy, kam přijede nebo doma. Ten vy jste sázel kříž, vám to vyšlo. Hned jsem se na vás vzpomněl no, při tom zápase, že jak srovnávala, byla remíze, říkám, že to už ta Plzeň nedá. Padly no. tam dvě tyčky. Uh, Nebudeme se bavit ani o absenci vlastně Viktorky Plzeň, kde chybí uh, Kalvach, ale spíš o marný formě Tomáše Chorýho. Je to pánové znát, že Chorý nemá teď ty střelecké kopačky na sobě obutý a že Plzeň strádá díky němu. V té koncovce byly dvě tečky. Chorý je, možná... to marný, je to marný, je to marný. to vypočíme. Ale je to tam znát, že vlastně ta koncovka je ten útočník, že se Tomášovi Chory mu nedaří a vlastně to byl, jeden, to byl ten jeden z gólostrojů, který vlastně Plzeň rozhodoval hmm. zápasy Plzně v těch důležitých okamžicích a vždycky to byl ten jeden gól a ten gól vždycky dal Tomáš Chorý. Hmm. Tak to je, to jsem to říkal, že, že, že když ten střelec, ale vázat to všechno na jednoho střelce taky není úplně, úplně optimální. Je pravdou, že uh, Kliment se jim zranil, takže on v té ofenzivní části mají trošku jakoby starosti. A, a Matěj Vidra je pozranění, takže ten se pomalu dostává do nějaké herní, herního zatížení a možná i formy, ale ta souvisí s formou celého mužstva a jakým způsobem to můstvo hraje. Já spíš jsem byl zaměřený na to, že dostávala laciné branky, eh, Viktorka Plzeň, středem obrany, nebo podíleli se tam stopeři, pak tam, tam jsem viděl jakoby problém, nebo v defenzivním záložníkovi jsem viděl posledně doma ten zápas, nebo ten předposlední zápas, jak tam, jak tam prošel ten, ten hráč z, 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 Liberce, středem hřiště a asi z 30 metrů obešel ty hráče, středem, všichni ustupovali a vystřelil z vápna a, a střelil branku na jedna jedna. Takže tam, tam vidím trošku, že tam jim ten dělá v hře ty, ty, ty problémy a následně potom, když neinkasujete, se vám hraje daleko líp, uvolněnějš a můžete si dovolit zahodit nějakou šanci. Ale teďka už ta Viktorka doma v tomhle zápase z Olomouci byla aktivní, dostávali se do šance a ustřelce to je vděčinou, to je mám štěstí, nemůžeme říkat, že nemá, ten, nemá, nemá, nemá chorý jako kvalitu, určitě má kvalitu, ale potřebuje k tomu i trošku štěstí, ale hrát to na jednoho útočníka je taky málo. A vy jste, pane Královec, domažili, žili, Plzeň máte za rohem hned. Chodíte se dívat na Viktorku? Já hrozně málo, hrozně málo chodím, ale <coughs> jak tady bylo nasíněno. já si myslím, že obrovská ztráta pro tu Plzeň je zranění Klimenta, si myslím, že je lepší útočník než, než Chory, o tom jsem přesvědčený. A samozřejmě obrovská ztráta je pro něj ten Kalvach, kalvach který tam byl, kubý, ten tvůrce toho středu, tak si myslím, že nahradit, nahradit Kalvacha je skutečně složitý ale není všem no konec. Jako já si myslím, že ta Plzeň se probudí z těch otřesujících výsledků a myslím si, že to tam se dají dohromady, jestli vrátí kompletně ta Marotka, tak si myslím, že to skutečně to jaro ještě dlouhý, pak máme ještě nástavbu, takže tam se bude hrát o 6 bodů, takže neviděl bych jako to, že teď budeme nějakým způsobem zatracovat Plzeň, ale všechno, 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 je před, všechno před námi. Taky trošku ta atmosféra tam není úplně optimální, že jo, postráceli takový ty bory a taky jsem už v tom zákulisí si slyšel, uvažovalo se trenéru Vybílkovi, jako možný změny nebo nějaký změny, já se já to vidím jako spíš jako to by byl špatný, špatný tah, že by Plzeň vyhodila trenéra roku. No, to by Mám bylo... dobré informace, ne. tak trenér... Zase nám sebrali, z se nám sebrali bečku, takže jako já si myslím, jo, že tu posílili jako tu, tu funkci v část. Takže možná to tam je, tím, <laughs> že tam možná přišel ten bečka a začalo se to tam vařit. No, takže, takže asi, asi by nebylo úplně optimální vyhodit trenéra, trenéra roku, který bude asi oceněn teďka přes znu, Michal, takže jim tomu gratuluju. <laughs> Ne, tak to by bylo ale... jako, jako po pr stránce, vlastně vyhodíte trené Ne, to by bylo, no, to by bylo teda Tak ne, jako oni ho nevyhodí, já si myslím, že to je... Já až ten... vím, že ne, ale tak jako... V Čechách jsou různé šumy, že jo? Tak no. já se třeba jednou takový šumu, jako jsem se zmínil. K Viktorce vlastně Viktorka postrácela vlastně z 12, hrála čtyři utkání jen doma, jenom šest bodů. Na to asi i fanouška Viktorky Plzeň jsou zvyklí, že by se ze mm. štruncových sadů odvážili body, kort už všechny tři, mm. nebo jenom jeden. Jak moc to my jsme tam samozřejmě zmínili už tady nástavu, ale Plzeň čekají ty důležité utkání třeba proti Spartě a proti Slávy venku, mm. že domácí štaci má za sebou, pak záleží, kdo v nástavbě. Utkání v Edenu, který se hrá příští víkend. Jaký jsou šance Slávy, zase Slávy, jiná venku doma, což jsme viděli v Budějovicích, jak pánové vidíte tenhle zápas, že by mohl, jaký podle vás bude mít scénář? Tak scénář bude mít oba dva týmy, jako jim jde o hodně, jo? Ty napravit si reputaci obou týmů, týmu, hraje se o špičku ligy, hraje se samozřejmě o to, kdo, kdo získá ty, ty, ty body, které budou velice důležité v nasazení, v části. časti. Myslím, že ten zápas, dle mého, Slávě má trošku větší favorit, v domácím prostředí se jí daří, ale ta Viktorka se zase na druhou stranu umí zahrát dobré zápasy, těžké zápasy a na venkovních hřištích. Takže já bych to viděl na remizu. Nemáte máte rádi ty týmy? No, no, ne, já to vidím. Jako taky... nemám mě rád ty remizy, ale tato, když vidím, že dva vyrovnané týmy ze špičky tabulky a obecně to tak většinou, většinou z 80% to tak dopadá. Co k tomu říct? No, tak já si myslím, že se, jak to řekl řek Pepa, tady dva favorizovaní soupeři, co se budeme povídat, první s druhým. Rozdíl vlastně dá se říct z bodu. Dotauje se na něj obod a na první, na první, místo Sparta dvou bodů, takže jako já si myslím, že velice důležitý, velice, velice důležitý zápas pro oba. Bude to opatrný zápas a co se budeme povídat, vlastně se moc jakoby v Edenu nedaří, tam je to pro ně takový, takový bludný kruh, ale samozřejmě favorit, favorit papírově je trošku víc slávě, ale samozřejmě se to ukáže na říšky. Čekali jste, pánové, na začátku vlastně jarní části, <těk> že by to čelo té ligy mohlo být až takhle naprosto vyrovnané? Že tam ten náskok byl kolem sedmi bodů vlastně na třetího a ty jsme pouze na dvou bodech? Já si myslím, že to teprve bude za, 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 zamotaný protože skutečně teď hodně napoví teď ten následující zápas Slávě z Plzní. Plzeň, Sparta samozřejmě jde do, do, na baník, ale co si budeme povídat, jestli to dopadne remizou a Sparta vyhraje, tak si myslím, že to bude ještě podstatně výzamotanější a uvidíme, co napoví ty následující kola. Trenéré Sparta je na baník. Mm -hmm. Na baníku Sparta vlastně vyhrál. Já tam hrál vždycky katu. rád. Tam vždycky hrál dobře. <laughs> a jak myslíte, že to je to bude náročný samozřejmě pro baní, který teď neprochází dobrou úplně situací? Sparta, která je v nějakém laufu, a ten lauf může rychle jako skončit. Na baníku Sparta teď sice vyhrála v Molkapu, ale většinou se odvážil pouze jeden bod. Díkám, Přichytky je tkovic. Sparta jakoby naladěná lépe těma výsledkama i hrou předváděnou na rozdíl baníku, který, který se herně trápil i výsledkově nesplňuje to očekávání, který, který, měli před sezonou. Nicméně přijde rival, největší rival, větší neslávě, Sparta, takže tam se určitě všichni zmobilizují a, a nedají Spartě nic, nic zdarma. A bude to asi vyrovnaný zápas také. věřím baníku, že se zvedne. Spartě věřím, že bude rád, nebo bude naladěná dobře na, tom, na, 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 na té na, vlně, na který je že můžeme vidět hezký fotbal, dobrý fotbal, a proto chodíme na fotbal, nejenom kvůli tím výsledkům, samozřejmě ty skální, ty víc fandí tomu, tomu svýmu týmu, tak doufám, tomu, že, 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 to bude kvalitní, kvalitní fotbal s obou strany, s obou strany množství šancí a, a i branky, aby padaly branky, aby ty lidi byli spokojeni. Ale baník, baník, doma je silnější než je venku a proti Spartě obzvlášť. No. Já bych chtěl co tak situaci hráči Teplis, Abdalaha, Kningy, jestli říkám správně to jméno. Doufám, že jo, doufám, kding. že jo. ning. Chování, to je na vás, pane Královec, to je ta otázka. Uh, dostal vlastně žlutou kartu na zákrok na panáka. Mm. A pak vlastně jeho chování, které pokračovalo potom gestikulace vlastně k rozhodčímu, tak byla podle vás na místě červená karta od, od, od rozhodčího směrem? To je, tohle to je přesně ten, ten, způsob chování těchto, těchto hráčů. A myslím si, že uh, musí se nastavit nějaký trend, který bude transparentní pro všechny a říct si, tohle to prostě tolerovat nebudem. A myslím si, že tohle to byl konkrétně ten případ toho, že ten hráč přece nemůže, jestliže obdrží žlutou kartu, udělat takový sportovní gesto a ještě tam tomu na ten verdikt jakoby zveličit a ještě mu leskat. Takže já si myslím, že na to si naběhnou úplně sám a to je prostě taxativní věc, kterou skutečně rozhodčí nemůže přejít a ukázat vlastně tu osobnost a tu autoritu na té hrací ploše. A bohužel, to je jeho chyba. A stalo se vám to někdy, že jste takhle dal hráči, nebo tady v český nebo hráči, kteří jakoby v českém prostředí nový? A tak. ta aklimatizace vlastně na tu ligu je těžký si zvyknout, ale že vám takhle jako, nebo co vám ty hráči jako říkají, když pochybu, nebo nechcete tady nějak snižovat znalosti, jestli umí jako češtiny Abdelha, ale pochybuju, že umí říct nějakou klonu větu jako v češtině. A co vám takhle ty jako hráči říkají tam v Tak oni to, jako... to, to <coughs> samozřejmě je to o ty komunikaci, to, to bez pardonu, ta komunikace, patřičná komunikace mezi těma hráčema a mezi těma rozhodčíma patří. Protože já narazím jim pořád jednu tu samou teorii a myslím si, že to by měli nějaký ty mladí, mladí rozočí předzít, že ty hráči a funkcionáři nejsou soupeři, ale jsou to partneři. takže ta komunikace s nimi je důležitá a samozřejmě je záleží na tom, jaký, jaký určitý ten limit tomu dovolíte, ty komunikaci, ale musíte to včas zabrzdit, aby se to nerozví, nerozvinulo ještě víc, než se to ukázalo teď momentálně na tom v tom utkání, ale samozřejmě člověk musí něco přeslechnout, to tak je, to jako kdybychom měli to trestat podle pravidel, což jako samozřejmě nikdo nedělá, protože to nejde, protože nepískáme podle pravidel, ale v duchu pravidel, tak to by se asi moc utkání nedohrálo, ale skutečně nastavit nějaký ten limit, nějakou tu určitou laťku pro tu patřičnou komunikaci a... No to by mě zajímalo, tak tady vezmeme, tady máme, tady máme Tondu Nováka, teď bude mít nějaký zákrok a ty na vás začne jako nadávat, bude vám nadávat, jako něco vám řekne, ty vole, co to pískáš, tak už jako, když ta píská ten zápas, tak už se jako říká, tak ten hajzl mi nadával, tak mu to příště spočítám. Tak ne, ne, úplně takhle. Úplně. Ale máte to v té že on vám říkal, tady to měl ten zákrok, což jeden přes jako přestupek, a pak, že tomu ještě jako osodil, jako ty vole, co to píská. Tak, když tak... se budeme bavit o tom dvě Novákovi, který uvozovka nikdo nezná, tak jako ten, ten, Novák se to nedovolí. Když se to dovolí, tak prostě tam na, tom, na, tom, na té na roci prostě nebude. Když se to, když se to uvozovka převezmeme do trošku jiné roviny, a řekne to Mára nebo ten Tomáš Jipšman, a on to neřekne takovým způsobem jako ten Tonda Novák, on to řekne trošku jako kulantněji. Ty vole. Takže dokáže ten rozhodčí nějakým způsobem s ním komunikovat a být být takový benevolenčnější. Ale je to skutečně na tom, získat si ty patřiční nebo ty zkušenější hráči na svou stranu, ty vám dělají ten zápas, a ty vám jako vozovka dokážu pomoct, ale ten Tonda Novák vám nikdy nepomůže. Takže toho to, to, Tondu to, to Novákovi tolerovat nebudete. Takže pošlete to, do sprchu. Tonda Novák si musí uvědomit, jestli chce hrát fotbal, nebo se bude dřív sprchovat. Mě by zajímalo, kdy byla vaše nejrychlejší červená karta, kterou jste tedy udělal. Pamatujete si to? To netuším, to netuším, ale. Myslím, že to bylo tenkrát ještě v zápase Brno, Brno Znojmo, to Znojmo v té době hrálo vlastně v Brně. A myslím, že tam padla ta první červená karta hrozně brzy, ale nedokážu říct, jaký to byl minutě. A nevíte, jako po jakým to bylo zákroku, nebo co se tam odehrálo? Myslím, že to bylo čeště. zmaření, zmaření zjevní brankové přelitosti, ale uh, skutečně nevím, jaká to byla minuta. To bych teď to bych, to bych, hlál. Trenére, Kuchta se nám probudil po tom, co jsme tady o něm mluvili. V Liberci dva góly, kde otočil zápas během asi 10 a Asi 13, asi... vajíček. <laughs> asi, nás, asi nás poslouchal, pan Kuchta. Jo, dobře. Doufám, že jo, protože u ty co jsme ho tady začali trošku nejpopichovat, popichovat, tak jemu se začalo dařit. Jo, tak... Tady... Tří to golo stroj funguje. Nebylo to, nebylo to, vlastně otočila utkání v Liberci, kde to je vždycky, opravdu samozřejmě těžký, špatný terén, podmínky nebyly úplně příznivý tak dostat gola v, posledním závěru, není to nějaké jako ulehčení toho té situace? Bo po... proč si myslíte, že ta Sparta si to neuviděla? Přece jenom pohár. Tak nemá ještě tý... tu kvalitu takovou. <kly> to je jednoznačný. Jako jak se někdy, někdy se povede vstup některých hráčů do zápasu, jak se povede s kuchtou, tak se tam některý nepovedli, který tam přišli do té hry. No a je to soubor potom Dálostí, který herní situace, změna herní situace a reakce na tu herní situaci nebyla kvalitní ze strany Sparty. Nechali odcentrovat míč a, a, Rabušic, víme, jaký je Rabušic, jakým způsobem hraje, jaký je důrazní ve Vápně a střelil branku na 2-2. Bylo jednoduché, to zase tak složitý asi není, ale ta koncentrace toho musla musí být, když mám tu, chci mít hru pod kontrolou, tak musím držet míč. A v tom období to Sparta nebyla schopna držet míč. No, no, přicházela, to se právě. přišel chci... pro tý útok rychle a tak dále, nechali Mesároše odcentrovat a no, takže budeme se bavit o tom. Oslava Kuchty. Překvapilo vás to ta Oslava, kterou vlastně při tom druhém golu při Brndec nechci těcat, jak to Oslav kdy běžel kolem kotle Liberce a domácích fanoušků, Někde jsem slyšel, že, že, třeba by to udělal v Edenu nebo proti nějakému svému bývalému klubu, kde to bylo čerství, tak to člověk moc nechápal. Ale tady už je to pár let, kdy on trávil čas, ale zase v Liberci mu to zase nastartovalo, nebo on začal být v povědomí fanoušku české. Přesně tak, jako já si myslím, že tohle, tohle je taková ta nerozvážnost těch hráčů, aby takovým způsobem se chovali k tomu mužstvu, který je uzovka, jakoby nějakým způsobem odstartovalo je, těžko, je těžko najít jakoby úzovka uh, lék na to, aby ty hráči takhle nechovali, ale uh, myslím, že to komu nepatří. Jako, samozřejmě oslava branky, jsou to emoce, samozřejmě je to, je to obrovská, obrovský, obrovská radost, ale ještě v takovém utkání, ale musí být ty, ty, oslavy by měly být uh, trošku ukrocený a být uh, zase nohama na zemi. Teda, ne, teď mi napadla otázka no. na vás. Kdyby měl takového hráče, který by jasně hrál proti svému bývalýmu týmu a věděl byste o tom, že takový prostě, to je ten hráč, který to je schopný udělat, tak promluval byste mu do duše trošku jako zděle, ať, ať, ať si to užije a oslaví si to. A hlavně pořádně. bych mu promluval do duše, aby dal ty branky. <laughs> Ale teďka je takový celosvětový trend, že ty hráči, který hrajou proti tomu týmu, kterým působili a který vzrostli, tak v podstatě se neoslavuje. Takže mu to porušil. Porušil takový. Tak známe, mluví se o něm, že je, je trošku jej jakoby znětlivý, je to taková povaha, takže střelil branku, měl radost, ne, nezvážil to a možná na něco se mu odehrávalo v té hlavě. Možná teďka to lituje. Podíváme se na jich Čech, dobu Český v Budějovic, kam přišla Pražská Slávě. je další venkovní zápas, která nezvládla, dostali gola v samém závěru, v samém závěru. Ke konci zápasu gol od tyčku do brány. Pánové, Sláve neproměnila spoustu tovek, který tam měl nejenom Petr Orianka, spoustu dalších hráčů. V čem je teda Sláve jiná venku a doma? Dělá to i ten samozřejmě tak domácí kulisa, ten trávník, který mají doma, který přijeli do Budějovi, ten trávník taky nebyl úplně optimální, předtím hráli v Teplicích. Tak je to opravdu i o tom terénu? Může to být, já neříkám, že ne, ale ten trávník je potom ve finále při té hrací době pro oba dva mančasty stejný, takže já si myslím, že to východisko toho domácího prostředí je lepší, ale já si myslím, že Slávě s, tou jejich kvalitou, kterou tam přijela, ať zráči, s, s, herním systémem a tak dále, tak já si myslím, že tohle by si neměl dovolovat jakoby takové ty výpadky z venkovních, z venkovních zápasů, ale jak jsme se o tom bavili, je to obrovský překvapení pro všechny, že Slávě si neodvezla z jihu Čech ani, ani bod. Samozřejmě šance měla. Teď je otázka ta, jestli uh, ta ofenziva té Slávě je tak, jak má být, anebo uh, je třeba tam udělat něco navíc, a protože jako ten, ať se budeme povídat, útočník uh, uh, tecel. tak si myslím, že ten potřebuje spoustu, spoustu šancí na to, aby střel gól. Jo, před minulým kolem vlastně Olianka dal z třech doteků dal dva góly, takže ten je, myslím, takový ofenzivnější a aktivnější, co se týče v, tom, v té ofenzivní části, ale myslím si, že to je obrovský, obrovský pro ně momentálně obrovský sklavání, že si z všechno si vezdělání bod. Trenére, co s tím dělat? tak trénink na nějakém horším hřišti tréninku? No, ne, nebo ne, to, někam na, do nějaké vesnice? To ne, ne měli to, to tréninko, je taková nebo... obezlička terén, jako okay, dobrý, může to být, ale Zase vlastně nebyl až tak špatný, že nebyl, nebyl to terén v Jablonci. Na sněhu. No, tak v Teplicích remizovali a tam se taky možná stěžovali, že to nebylo úplně optimální, ale to tak už se stěžujete na fouká vítr, no. padá sníh a já myslím, v tom to není úplně. <kly> Může to být trošku, no, něčem Nějak provedení útočních akcí, že mu potom hráči třeba to odskočí, hrajete do plných, takže potřebujete mít kvalitu, abyste ten míč rychlejš pohybovali po té trávě, tam to jede rychlejš přenášení těžiště hry a tak dále, při obcházení nebo skakují vám ty míče a tak dále. Ale, ale to vědí, to vědí, ty musla to vědí, vědí, jaký hrajeme v únoru, hrajeme v březnu, takže asi ty terény nebudou úplně optimální. Spíš tam vidím, když je někdy větší rotace těch hráčů a myslím, že to v Slávě má velkou kvalitu a jsou schopni se doma prosazovat, takže tam mi trošku schází, z dlouhodobějšího hlediska stabilizace toho, z toho mužstva. No, může být někdy změny, když jsou hráči zraněný, ale tako, jo, začalo to famburenem a máme hráče, který nastupuje do utkání, pak zase hrál od začátku. Ne? A to jsou takové nuance maličkosti, které který neustále po každý zápas se sláví, se otvírají. nevím, jestli to je úplně optimální. Já myslím, že oni vědí sami nejlépe, kde udělali chybu, kde se stala ta chyba. My to vidíme tady z toho pohledu Zálenějšího, jdeme to z pohledu výsledku nakonec a, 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 musíme konstatovat, že dva zápasy se jim teďka nepovedly, možná i předtím, nebylo to úplně i v Pardubicích přeci, nevodehráli ten zápas tak, jak, si, jak by si představovali, pouští ty mužstva do šancí, i teďka ta, ta branka byla středem obrany, Byl to, by to, to bylo rychlý protiútok s odkopnutýho míče, je to, špatně se to brání, na to se nedá úplně nachystat, a někdo kopne mít za obranu a je tam rychlý hráč a trošku až přisrčí a střela přes, přes celou bránu a odrazí se to odtyče. Takže do takových situací by ty mužstva neměly pouštět. To kvalitní mu jak jsme se bavili o Spartě, protože jim kasovali branku, tak mají být držení míčem, musí mít tu, tu, hru pod kontrolou. Více, jak to mají ty vyspělý mustva, na kterých se koukáme v těch evropských soutěžích. Uh, Ještě ty té slávy, uh, nemá to na vás takový nádech, třeba na mě to má ta slavě nádech právě, že tam trošku země cítí, že ta kabina jako kdyby nebyla pospolu, jo. že trošku takový to český jádro, který tenkrát jsme byli zvyklí, třeba dva roky zpátky, kdy Slávě vlastně táhla za den pro vás, tak teď mi přijde, že i příchodem samozřejmě zase zahraničních hráčů, jsou tam zase různé kultury a jestliže mi přijde Slávě právě taková jako roz tak to na různé to nějakou dobu a... samozřejmě, může to být i to ale ne úplně zásadní, zase jsou tam zkušení hráči, jsou tam, spekuloval se, jak ten Olianka, pak jsme ho teda chválili, že ano, dobrý přístup, jo. že i když ví, že odchází po sezóně, tak hraje a tak dále, takže to je živý organismus, no. ten kolektiv je živý organismus a, a, s tím jsou tam o toho ty lidi, aby s nimi komunikovali, mluvili a někdo potřebuje další adaptaci, někdo kratší se zadaptuje, ale neviděl by to jako nějaký zásadní problém. Ještě okrajově k bylo pro vás nějaké překvapení nějakého výsledku zápasu, který tým nějaký postoupil? pane Králové, pro vás? Jediné, co mi tam zaujalo, jak tady <hým> už bylo zmíněno, konkrétní, konkrétní když Sparta to otočila, tak nechat si utéct ten, ten, konec toho zápasu, když to měli rozjetý velice dobře, dokázali vyrovnat hned zápětí, Převést tu výhru na, na, svoji stranu a před, vlastně dá se víc, ve finále toho zápasu, tu jejich nekoncentrovanosti, já, si to nedokážu jinak, jinak, pochopit, než tu nekoncentrovanost. a už to viděli v kabině, že, že, že vyhrajou, si nechat střelit gól a takovým způsobem nepokrejit rabušice, který ve vápně tomu, když dáte své menší malinký prostorek, tak on si ten, ten, ten prostor pro to střední golu najde a, Oni si z tohle to nepoučili a bohužel to dovedlo až do prodloužení a následně do těch pokutových kopů, což si myslím, že byl pro mě takový moment, který mi zaujal v paměti a v mých očích. No mě bylo zlé z toho úplně. Ale, On, ale to mě jasný. Ale, On si všem Spartanům, že najednou jakkoliv. nevěděli, co. Ale a skýš, ty penalty můžou skončit jakkoliv. Je to už je pade na pade. Ale, ale, k tomu třeba i zápasu stejný případ byl teď Sparta Teplice, kdy vlastně Martin Vítích s Panákem vlastně měli u svých brány měli míč kdy vlastně ten, ten hráč, nechci, já, si nepamatuju jméno, jak Teplický napadali v hmm. deseti a taky laxní přístup vlastně od obránců Sparty, který je to, je to Sparta chtěla na nulu, sice ten neměl to vliv na výsledek, a ten laxní přístup jako v obránců k tomu, že sice vedu 4-0, ale přece si nemůžu dovolit udělat takovou laxní chybu před, před, svým brankářem, ne? No, pravda. Nechybí, nechybí Spartě nějaký klíč nebo nějaký vůdce zadu v obraně, přece minulou sezónu to byl David Hansko, Nechybí vám tam někdo trenér? Ne, ani ne, tak jako t... Já myslím, že spíš je to technicko taktická příprava toho mustva a v případě i tady těch utkání vstupit třeba trenéru do toho utkání, mu pozornit a tak dále. Takže se jim to opakuje, hmm. takže už po druhý by se to nemělo opakovat. Takže nebudou opakovat ty chyby. Jo? Já si To myslím, je takový že... pravidlo. Jo? Já... No, chyba se může udělat, Přes, ale neopakovat je Já si myslím, že kdyby to bylo za stavu 0-0, tak si myslím, že tohle by si asi nedovolili. Ale viděli, hmm. že to je 4-0, tak člověk si dovolí podstatně víc. Co to víme, že při, tak... pamatujeme při si, takovým skory roste sebevědomí, takže si se, se dovolit něco, co Vyzkouši si něco, co, co, je, co je navíc a bohužel to nevyšlo. No. Pamatujeme panáka, jak si dovolil. V Evropských pohárech to namazal. ne? To byl Hansko, Ne, ne. Proti tomu Vikings? No, ale i, i panák předtím. I panák, ale to sám hráli, Takže trošku je to možná nějaká infekční věc. Mají to nějaké, jestli to předávají celou sezónu. No, ale, ale, tak třeba... Je to tak, jako je to, je to jako, jako, Trend. Situace, kterou jsme si všimli. Nebudu říkat trend. <laughs> Doufáme, že to nebude trend. <laughs> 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 Teď v týdnu začíná, nebo hřejou se odvětní zápasy ligy mistrů. Zápas Chelsea Dortmund. Dortmund vyhrál 1-0. Chelsea konečně v Lize vyhrála. No a jak? Je, no, přesně tak. Ránila. <laughs> Srd na tě. Tři body jsou konečně doma. Jak si myslíte, nebo šance Chelsea, kolik, dá, kolik, mys, kolik procent dávat tomu, že by Chelsea mohla přes Dortmund postoupit? Dortmund zvládnul důležitý utkání v pátek proti Lipsku hmm. v Lize. Teď jedou, jedou na, na, Chelsea, který se nedaří, má nejméně z celý premiéry na jaře, nebo na jaře od roku. Já věřím Chelsea. Věříte Chelsea, že by mm -hmm. mohla Dortmund doma porazit? Mm -hmm. Z jakého důvodu? Něco mi nahrává tak, jako, že, že už Dortmund odehrál tolik dobrých zápasů, podezřelé moc, máš Že by je mohli teoreticky podcenit? Ne, podcenit podcení nebude. Tam v, těho, v případě těchhle těch Mustafa Champions League to vůbec to nepřichází v úvahu. Ale Chelsea potřebovala nějaký dobrý zápas, hrozilo vyhození trenera, nějaký změní, takže zvládli to utkání, byť potom posiloval se v závěru, se posilovali do zádu, stoupeři se posilovali na hřiště, takže oni jsou schopni nedostat branku a do šancí se dostávají. Tam je to, myslím, že otázka, otázka štěstí, že jen tam něco spadne a pak už to bude úplně jiný zápas. Ale něco mi nahrává, jako v takhle v zádu hlavě mám, že Chelsea, Chelsea je pro mě favoritem. tak mám... já mám, já mám diametrální rozdíl, nebo názor na to. Já jsem viděl teď to Chelsea, tak ty se skutečně ne trápili, ale bylo to, ten výsledek samostatně byl takový utrápený. Dortmund na fazonu, důležitý zápas s Lipskem, ukázali svoji kvalitu a myslím si, že Dortmund jede na čele s tím, uhrát do dobrý výsledek a doma to už to jenom potvrdí, to byla, si myslím, formalita. Takže já jsem přesvědčený, že ten Dortmund skutečně tam uhraje dobrý výsledek a vyhraje. Paříž proti Bayernu. Paříž jde na Bayern, jde bez Neymara, domácí úzkání nezvládli. Je reálná šance, by ta Paříž mohla uhrát nebo postoupit přes Bayer v Nichově? Paříž, že se tady ty důležitý zápasy nedaří, už je to léta, dlouhodobá taková tradice, že přijde důležitý zápas, Paříž to nezvládne kor bez Neymara, který bude chybět? No ale zase hráli těžký zápas, hráli na Marsen, myslím. V Marsen hráli. Ale přece Marsen je něco jiného než Bayern. Tak je, ale Bayern taky nehraje úplně v ideální, úplně Ty Bundeslize, byť někde vyhraje, ale doma, já jsem viděl zápas doma s Bochumí a nebylo to úplně, není tam, nefunguje to tak, jak to, jak to fungovalo předtím, člověk byl zvyklý, že to je stroj, jak mašina Bayern. A dneska, dneska mi tak nepřijde. Takže já si myslím, že šanci má. Jsou to Maří Němci, Senžerné. Němci, jsou, Němci jsou buldoci, konkrétně ten Bayern, ty si myslím, že uh, budou hodně, hodně kousat a ta Paris Saint-Germain, jsou to, jsou to uh, takový, takový, moc velký špílmachři všichni a není tam, není tam jeden takový běc, který by tam dokázal to vzít na svý bedra, všichni tam hrajou jako sami na sebe. Bude to mít strašně těžký a myslím si, že tady uh, ten Bayern vítězí. Jak je tě těžký pro rozhodčího, když je takhle velký zápas mezi těma velkýma gigantama, a jaký hvězdy nastupují na tom hřišti, tak urovnat si ten pořádek s těma jako je Bapé, Messi, ten Neymar nebude hrát, Rámos na hřišti, obrovské osobnosti, tak jak je těžké vlastně si od začátku nastavit ten pořádek, já jsem tady pán, vy po mě nebudete klát, bude do sprchy. Uh, to je trošku něco úplně jiného, než pískat domácí soutěž. To bez zesporu všichni ví a to vidíte i jakoby v tom herním stylu, tak to sami je i pro toho to jsou skuteční profesionálové, kteří se věnují vyloženě jenom tomu fotbalu a když ten rozhodčí nedělá, zbytlož, nekupí chybu na chybu, tak si myslím, že se ty hráči vůbec jeho nevšímají. Oni se fakt soustředí a koncentrují se pouze na sebe a pouze na, spouze na tu hru. A když vidí, že tam ten rozhodčí zapadne do toho, do toho uh, stylu těch, to, to, to její stylu hry, tak si myslím, toho rozhodčího vůbec oni neatakují a nějakým způsobem se s nimi ani nekomunikují. I když třeba vy chcete se s ním bavit, oni se s vámi vůbec nebaví. Oni jsou fakt by tak připravení a skoncentrovaní vyloženě sami na sebe a na tu hru, že oni se s vámi skutečně ani Takže je vůbec baví. nezajímáte. Jako ne, vůbec. Jenom Minič a Branka jsou Přesně tak je. A stalo se vám to někdy, že proti vám nějaká taková významná osobnost, že vám řekla jako. ten rozhodčí si buduje svoji pozici a své postavení. Vzpomínám si, když jsem pískal první zápas na Realu, v té době tam hrál, Ronaldo hrál tam Ajax, takže jsme se potkali face to face poprvé. Takže ten Ronaldo samozřejmě zkoušel, co se týče toho rozhodčího, tam, co si může dovolit. Ale my jsme tam byli tým, takže jeden druhý ochránil, takže my jsme si nastavili nějaký, nějakou laťku, kam jsme, si, to, kam jsme si byli schopni připustit a kam ne. A vlastně to bylo, jakoby, když, jsme, když jsme udělali, nebo jsem udělal tomu Ronaldovi tu kartu za nesportovní chování, ale pak jsme se se potkali ještě několikrát a už tam ten problém nebyl. Takže to je přesně o tom nastavit tu komunikaci a ten, ten přístup toho hráče k tomu rozhodčímu. Takže jste, takže jste Christianu, takže Christianu, on to na vás zkoušel teda. No samozřejmě, on nepochodil. A vy jste mu pak dal žlutou a moc se sklidnil. No moc tak jako tam, tam víc možností není. Pavel Po vás vždycky v tunu a královec, takže pozor, pozor, dneska padat nebudeme úplně. <laughs> Takže vás si... Ronaldo má takhle zafixovaný. To nevím, jestli má tak, králové, tak, se musím... takhle zafixovaný, jo, ale oni tu, tu, taktik, ty, tu, taktiku mají připravenou od těch svých odborníků, tak jako jsme to měli my. Takže oni ví, kdo je píská, jakým stylem píská, jak, jak, se k tomu postaví, takže to oni tu uh, taktickou přípravu mají úplně stejnou, jako mají ty rozhodčí. No a jaký teď jako vezmu z pohledu jako člověka fanouška, tak jaký, jaký bylo provázat Ronaldovi žlutou kartu? Ale To to, je úplně, je to, to neřešíte, je, prostě vytáhnete sedmička, a zda. Když se, se proviní Ronaldo, nebo když se proviní Ramos, nebo kdokoliv, nebo uh, nějaká menší osobnost, tak když je ta, když je ta karta tak tak je to tak negativní, bohužel tam není cesty zpátky. A myslím si, že uh, rozhodčí by neměl koukat, jestli to je Ronaldo nebo buví kdo, ať je první nebo 90. minuta a je to tak tak bohužel. Říkám říká vám pak něco jako Ronaldo na tu kartu, nebo radši Já no, jsem se zpátky. Já jsem to a se jsem takže nevíte, jestli třeba na vás něco ukazoval. si Zapisoval jako, číslo. Zapisoval. Jo, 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 dlouho, <laughs> no, dlouho, no, no, no. <laughs> A třeba my muste jste udělal kartu někdy? Myslím, ne, myslím, ne, myslím, ne. A ještě někdo také zráčů, jako vzpomínáte, kdo se vám teď vybaví v paměti, jako Ronaldo, třeba stará... Vím, že, vím, že jako ne, když jsme byli na Olympiádě 2012 v Londýně, tak vlastně Neymar hrál v té době za Brazílii. Za Brazílii takže tam jsem vlastně pískali semifinále, semifinále Olympiády Brazílii s Koreou, takže tam ten dostal... Padal. Za, padal, padal, samozřejmě <laughs> padal, ale kartu dostal Neymar za... Ten dostal kartu za přestupek, jakoby za bezrovný zákrok. A hádal se s vámi, on, takový, takový hodně, takový on je takový, hodně jako je on ne, On význam, je takový, takový impulzivnější, ano, to, to s váma naprosto souhlasím, ale že by to bylo až i over, to, to ne. To, to Takže jsem, je to zkusil, on to dokázal, vy dokázal vytáhl kartu a on zalez. On to dokázal si, si srovnat v té hlavě a viděl, kam jí zajít a kam ne. A připravil jste se třeba na to nejmara, že víte, že třeba hodně padá, takže jako, že jednou mu to tolerujete, po druhé pak dostane žlutou za film. To nebylo o tom, že bychom se připravili na jedno hráče, my jsme se připravovali, aby jsme měli jakoby, přímo lidi, kteří nám připravovali analýzy z těch předchozích zápasů, ty nám analyzovali zápasy a ty nás se připravovali na tu, jo, po té taktické stránce. Samozřejmě na takové úrovni nebo v takových zápasech, jako teď třeba bude Paris saint s Bayernem, tak to už je jako zápas, kde se skutečně na to musíte připravit, protože tam není možný čekat na, na něco, co vás potom překvapí, i když samozřejmě budu, nebudu nalávat toho, že člověk musí být pořád připravený a očekávat neočekávaný. Ale to byly skutečně detailní rozbory těch hráčů, taktiky, způsob standardek a tak dále, a tak dále. Takže v tom směru jsme byli připraveni globálně a všeobecně jakoby dá se říct, na ty potenciální problémy. A ještě ještě se k tomu tématu, my se samozřejmě, samozřejmě tomu budeme věnovat na hero, hero, ale ještě jsme u tady u toho tématu, tak třeba trenérům jste pro jako, když ty žlutý karty, červený, tak je to pro vás dobrý způsob, pak ty trenéry, jak je tak potresta, když trošku vykukujou uh, z jejich zóny, kterou tam mají nakreslenou. Tak když vykukujou, tak, jako je, to, tak je to v pohodě, jo. to co se pořád jako by nechá, ale... Já si myslím, že jo, já si myslím, že to má určitý efekt, co se týče těch osobních trestů, tím, tím trenérům, protože to usí napomenutí, co se týče strany rozhodčích, nemělo efekt. Ty, ty trenéři potom uh, si dělali, co chtěli. Co chtěli a mysleli si, jako, že jsou nedotknitelný. Dneska to je nějakou hráčů, je první žlutá karta, či je druhá, přijde druhá žlutá karta, červená karta nebo domů červená karta, takže vidíme sami, že ty emotivní, impulzivní trenéři, který uh, jsou na těch lavičkách, ať to je v domácí soutěži nebo i na mezinárodních zápasech, tak uh, po té kartě oni se sklidní. A nebo tam předají to žezlo tomu dalšímu, uh, který bude lítat. Který v fuzovka, tam bude předávat ty pokyny a bude dávat se zkoušet dávat toho rozhodčí po ten tlak, protože tohle je všechno jenom hra. To, to si myslím, že uh, ty impulzivní pokyny vůči rozhodčímu, to je jenom vyloženě dostat toho rozhodčí pod tlak. A je to jenom, aby si ho získal na svou stranu a ten rozhodčí chyboval v jejich neprospěch. Takže tohle to si myslím, že je všechno psychologie. Trenér, ještě na vás tady, co se týče, vlastně, když máte na ty střelce vyhrazený nějaký místo, kde vy se můžete pohybovat. No. Tak stalo se vám někdy, jste přišel nějaký stadion no třeba v Anglii, nebo v Anglii je to známý, že máte vlastně pro ty trenéry jenom malinký ten čtvereček, protože se můžete pohybovat a že vás rozhodčí napomínali, kam pane kam pak chodíte? Mm, to bylo jenom, no, jsme hráli na Liverpoolu, tam je, tam je málo místa, ale mm. tam nedošlo k ničemu. A jsme nevystupovali. Tak ono, i ty rozhodčí, když vidíte, že nejste agresivní nebo nevydáváte pokyny, které neslučují s nějakým nějakou slušností, tak vás nechají ty, ty, ty rozočí. Pokud ale tam útočíte neustále jakoby atakujete, tak pak potom už stačí málo. No. Tak mimo jiné mě pan Královec taky vyhodil. Opravdu nosláví, za co? No, na To bylo v závěru. To jste tkání. No, bo, začal jsem tam jakoby se rozčilovat za nějaký berdik, <laughs> to bylo ten 80. 90. 80. nevím už, která. To bylo v závěru utkání, emoce velký, my jsme vedli 1 tak jsem tam začal házet láhví vo, vo, moto, o trávník, no, tak jsem dostal vykázáno na tribunu. Tam mě polili pivem, tak je, <laughs> zápas jsme vyhráli. <laughs> takže, ale dneska se přiznám, že to trošku jsem to zahrál jakoby takticky, že jsem potřeboval trošku nazbírat ještě čas, že v té době se tolik nenastavovalo, protože Slávia nás mačkala hodně, tlačila nás, na status tribunu sever, no a my jsme odcházeli 1-0, jsme vyhráli. Takže jste se podíval aspoň na tribunách, to vypadá trošku vejš. Já, jako, <laughs> já to tam znám, jako, já to tam znám. Jako. to tam příjemný. Jako pro Spartia na to tam příjemný není. No. To vím, z tribunu, než tam chodím, se občas dělá <laughs> no. Tak to není úplně příjemný. Pánové, já bych ještě máme, na, čas nás trošku tlačí, ale dostal bych se ještě k zápasu, které je překvapením který obletěl celý svět a to je zápas šlágru kola v anglické lize Liverpool Manchester United, který dopadl 7-0. Hokejovým výsledkem je to největší debakl za 30 letou historii Manchester United. Já jsem si tady vypsal zápasy, čtyři zápasy, kdy dostalo Manchester debakly. Letos teda se přepsala ta historie, 7-0 z Anfieldu se odvezli, ale v roce 2020 se hrálo utkání na Old Trafford, kdy Tottenham dal 7-1 Manchester United. V roce 2011 to bylo City, který dal 6-1, a o dva roky zpátky Liverpool na Old Trafford dal 5-0 Manchester okay. United. Takže Liverpool si umí asi vyšlápnout dobře na rudý dňábly, ale k tomu vlastně, aby jsme se vrátili do současnosti, tak Liverpool není v optimálním rozpoložení, dostali doma debakl od Realu, pak sice zvládli domácí utkání, ale oproti United, v jaký jsou v euforii, v laufu, tak co se stalo, nebo když na to koukali, tak co vám první jako myšlenka v hlavě jako proběhla, že to je sedm let, nebo ten zápas je až tak v obrovským rozdílem? Já jsem byl v úžasu, že se to může stát na takové úrovni, že dostat tolik branek. Nevěřit si, že jsem kroutil hlavou jenom. A to teďka tomu nemůžu věřit. To je jediné, co k tomu je, jako řeknu. A. Tak já si myslím, kdyby byl vzal ten první gol, tak to třeba bylo úplně jiný. to si sebou povídat, ale bohužel nebyl. Pak se stala uh, tahle ta střelba. A dneska jsem myslím, jakoby četl ty, ty komentáře těch, těch hráčů a vyjadřoval jsem tam runy, co se týče jako toho, toho zápasu. Tak jsem uh, líbila ta jeho reakce, jak tam nepoplyval, ale jak tam trošku uh, skritizoval ty zkušený starý hráče, že nebojovali. Samozřejmě to jsme viděli sami, když byli potom frustrovaní. A je to skutečně neuvěřitelný, že premiér Lee v dnešní, v dnešní, době dokáže někdo prohrát tak velkým rozdílem. Tak United, myslím, že jsou na to zvyklí za posledních pět let. Je právě mi zaráží ty statistiky, že jsou oni tam. Jsou to je to, mě to taky že jsem to dneska čel, tak je to... mě někdo zeptal, jako jo... A... Novodobá historie, vlastně tady jediný zápas, který jsem se na je 2011, to je proti City, ale 2020 na 2020 no. a 2023. No. A ještě navíc teďka a tohle chválení s... na to, že jako tohle to bylo a... a... to byl rekord po, hmm. po kolika? Po 30 letech. Hmm. 30 letech. Po 30 letech rekord. Uh, Pánom je ještě tady informace nebo zajímavost. Malkon a Claudio, co jsou hráči Zenitu Petrohrad. Malkon má známý, ten hrál před třema roky ještě za Barcelonu, Brazilec. Tak dostali ruský v občanství. Hmm. Tato čet. Hrajou v ruským... V... to, no. váš komentář tady Charašo, tady, k Tak jako tam... Rusko je schopné čehokoliv, to vidíme i teďka. Že jo, v tom negativním směru, směru na, na, Ukrajinu. Co se stalo a co se děje. To je jako hrozný. A co se týče sportu, tak jsou tam aféry velkého, velkého ražení. Že jo, budu dopingové aféry a pořád tam něco je. A teďka by to, že sbírat hráče, dávat, dávat jim ruský občanství, já nevím, jako, mně se to nelíbí a to je tak jediný, ale co můžu říct, že se mi to nelíbí a odsuzuju to. Samozřejmě ty hráči asi dostanou velký peníze, jsou asi hnání za tím, že to podepíšou vidinou peněz. Určitě to nedopadne tak, že budou reprezentovat Rusko, oni potřebují nějakou kvotu splnit, tak jim nabídli ruské občanství tak celý. Pane Královec co vám proběhlo hlavou? Je to, je to, katastrof... je to katastrofa. Jako já si myslím, že takhle se nechat jakoby, prodat nebo koupit uh, na úkor ničeho, to prostě normální zásky rozum to asi nebere. A jak to tady řekl Pepa, uh, jestli si někdo myslí, že tyhle ty hráči potom budou reprezentovat Rusko, tak to, tomu nevěřím ani, ani zanecht. A uh, mám o to svůj názor. Samozřejmě uh, On nejvíc jim nezbývá, jestli tam těch hrát, tak bohužel musí být občaní Ruska. A no, více k tomu komu ani vyřešovat nechci. Ještě další zajímavost, kterou tady mám. Tak Real Madrid Barcelona odehrálo se semifinále španělského poháru a Real Madrid si ani jednou nevystřel na bránu El Clásico. A je to, je to statistika, která od roku 2010 se Realu nepovedlo, že by nevystřelil na bránu. Čekali jste, že by Barcelona dokázal i potom vlastně neúspěchu, kdy prohráli v domácí lize, vypadli z Evropské ligy, Real byl v laufu, dokázali porazit Liverpool. Zase ukázal El Clásico, že to je zápas úplně jiný dimenze, že to nemá favorita, hmm. že se nehledí asi na výsledky z poháru ani z ligy. Já si myslím, že oba dva týmy nemají v současné době v jenom zraněních a trestů nemají úplně optimální formu. Protože, když jsem viděl teďka poslední zápas Barcelony v lize, tak to bylo velké trápení. Včera z Valencii? No. Tam, jak zachránil Treštěgen několikrát. No. To bylo nervy včera, ten zápas. No. No. To, to, proto to říkám, že ta, ta výkonnost jejich mi teďka jako stagnuje. Samozřejmě, možná je to díky tomu, že mají zranění hráče, vyloučení hráče, trestech, takže nejsou schopni nasadit úplně ten optimální tým, jako v té na začátku sezóny. No a mají velký náskok, Reál v podstatě kopíruje jejich výkonnost a, a, a naplňuje se takový tomu je když sleduju třeba Ancelotyho jako trenéra, že vydrží tak dva, dva, roky, dva roky u, mustva, že má tu výkonnost a pak po těch dvou letech odchází, odchází tu výkonnost toho Mustva. Včera de... být by sejčkem nějakým, ale, ale takhle, takhle já třeba sleduju jeho, když ty kde působil, tak vždycky na dva roky udělá úspěch velký a zase jde k velkým týmům. To je trenér pro velký týmy na dva roky. <laughs> Takhle se to Tak, nevím, jsem našel na statist, velký tým. tak do, do, příště tak se podívej na nějakou statistiku, kde, kde jak byl Mně to přijde tak, že to tak je. Tak to uznávám, jako to není nic proti němu. No. To vůbec ne. Že v té těžké situaci, když tam on přišel do toho po, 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 po a po takových a byl, tam problém, tak trenerská veličina ty osobnosti, které jsou v těch týmech, tak ty, si myslím, že potom ta spolupráce je rychlejší, blížší, než když tam přijde začínající trenér hmm. bez zkušeností. Uh, Reál samozřejmě, jak, jak, se tady jak to bylo už řečeno, nevětřil na bránu, já si myslím, že se to schovává na, na, Champions League, <laughs> aby to, aby to zdárně dotáhli do konce, ale klasiko, co se týče finále, nebo finále, semifinále Semi. poháru, tyhle ty dva rivalové proti sobě, když nastoupí, tak to je svátek celosvětového fotbalu, to si budeme hmm. povídat, to není jenom tady v Evropě, že to je má vysledovanost, ale to má to po celém světě. Bohužel kvalita a ta jejich forma bohužel teď trošku padá, ale já si myslím, že Real je podstatně v lepší formě než ta Barcelona, ale nevím, no, teď budeme doufat, že ten Real to dotáhne do zdárného konce, konce, co týče Champions League, no a Barcelona se snad konečně chytne a bude bude se zvedat z toho, z toho dna, kde teď momentálně jsou. Dokáže Real otočit zápas v Barceloně? Jo. To je jste, fanoušek, a... Realu? Nejsem, ne jako já jsem fanoušek fotbalu, dávají branky, hrajou, říkám, teďka nemají takovou formu, jak by se asi očekávali. Ale nicméně, byli schopni vyhrát v Liverpoolu Champions League, hmm. takže jako, oni jsou taky na několika místech. Ten máte tak Champions League, Copa del Rey, Liga, je to, to jako by honí hodně, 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 hodně Moc chci. trofejí, no mají. No, tak, tak by to trošku jako vomezi, mají, no, oni mají. oni tak... mají velkou síňu slávy, takže tam se jim vyjde hodně trofejí a mají hodně trofejí. <laughs> to mají obojí, to Takže to bude zase vyrovnaný zápas, ale tak jako je to nevyspytatelný, ale je schopen reál, proč ne? Tak třeba ten Erpreské to na začátku sezonu dělal báječně, že jo? Tak nebude se oni za třema trofejma, oni se jenom za, dvě, za dvěma, že jo? No. <laughs> No o starost míň zase, no. Tak jo, si to vůbec tak... na začátku. Vždycky, zbylo, ale zajíci, Davide, zajíci si počítají pohonu. No. Aby byla nějaká no, dávra, trofej. Ne? Chtěl by to trošku oprášit tam. Ty čas, no, nebo udělat nový no. místo pro nějakou trofej. ne, ne, Já myslím, že Sparta by měla spíš postavit nějakou budovu, kde by byla Sinslávy. Sinslávy, to bych chtělo. si no, myslím, že Sparta by Tako to přivítali. Podobno, jak mají na Barceloně. Ano, tam je krásná. I, i na, tom, reálu je pěkná jsem zlávět. Jo, tam tak. taky, taky, to mají hezky udělané. Vlastně no. ve stadionu. vlastně tak, je to tam krásný. Pánové, máme tu eh, naše poslední okénko, tady YouTubeové části, a to je spolupráce se Sportbreakem. Dnes vás uvedu, do čeho, co si ty budete dít. Pan Chovanec to má moc rád. Je to největší sázková verifikace na českém trhu. Verifikuje se u nich přes 400 sázkových servisů a kolem 3000 uživatelů. Jdeme sázet, pane. Královec, Takže pan Chovanec chtěl Já už tady z toho dneska mám. To znamená, já řeknu zápasy, Bude, mám vybraných pár zápasů a vy typnete jejich výsledek jenom. Co si, jak si myslíte, že dopadnou? A podle nás budou sázet. Konkrétně, konkrétně výsledek, jo? No, jestli dáte dvojí no, remízu, no. nebo můžete i k, uh, střelce. Jo, jestli si myslíte. Já teda, uh, mám vám to ukážu s panem Chovancem. <laughs> Aspoň vidíte, že s kým nemám žádný zkušenosti. Já jo, tak jo. Tak ne. S panem Chovancem, panu Chovancovi vyšla remíza v Plzni a to mám moc gratulý. Jenom jeden zápas, jo. A ten druhý, já to mám uložený tady v Excelu. A já tom, myslím, že jo. Ale mě teda zau, prostě ta remíza v Plzni. To je pro vás. Ta tě zaujala, vrchu, jako, tak jako. Jo, se zase trefil další plechtu, no. Mám tak mám to, král. no, mám za to v Olomouci poděkuju, hmm. jestli někdo pustí. Tak jdeme na to, pánové. Pane Chovanec, pro vás teda zápas Slávy je Plzeň. Remíza. Remíza. Pane Královec, Baník Sparta. Výhra Sparty. Chcete typnout i třeba počet gólů? Typoval bych 1 dva. Jedna, dva, to já si taky myslím. Trenére, pro vás Pardubice přejdu do svého bývalého působiště, do dodělíčku Bohemka Pardubice. Bohemka, jednička. Tápající Zlín doma přivítá Hradec Králové. No, těžký zápas, myslím, pro, pro Zlín. A myslím, že Hradec vyhraje. Hradec vyhraje. Olomout, České Budějovice. Remíza. Boleslav Liberec. Tým je blízko sebe. Hmm. Krátká cesta bude do Boleslavy. Hmm. Boleslav se musí chytit. Výhra Boleslavy. A Liga mistru, každý máte dva zápasy. a Budeme u konce. Benfica doma přivítá belgické brugy. Trenére? Jednička. Chelsea Dortmund? Jsme to Dvojka. Dvojka, tam je krásný kurz. Přes 3,80. <laughs> Bayern, Paříž, trenére? Dvojka dvojka, tak to je taky velký kurz. Aha. A Tottenham AC Milan. Hmm. Jedničku. Takže můžeme říct i postup Tottenhamu. Budeme doufat. Já si taky myslím. <laughs> Dámy a pánové, my jsme u konce naší YouTubeové části. My se tady přemístíme na Hero Hero s panem trenérem a s dnešním hostem Pavlem Královcem, kde probereme vaši kariéru rozhodčího. Zeptáme se na to třeba, jakého hráče jste měl rád, koho jste znařištěně měl rád, jak probíhala, jak probíhala vaše kariéra, co vlastně všechno za tom stálo. Co má udělat proto člověk, když se chce stát rozhodčím, jaká ta cesta vlastně je. Zaspomínáme na mezinárodní zápasy, i na euro, který jste pískal. Mm. Vidíme se na Hero Hero, mějte se krásně, ahoj. Ahoj. Aspěr. Zkoušky. Jak moc je těžký se vypracovat do té pozice abyste pískal Česko nejvyšší soutěž. Tak. tak jsem věděl, kdo do nás píská, tak jsem já třeba říkal něco i tým hráčům, jak se máme na to připravit. Prkotiny nebo z těch drobných, chyby udělat obrovský, obrovský humbuk. Jeho osobu. Ne, tak jako asi v mý strany ne, já jsem nebyl nikdy nějaký agresivní a vůči, vůči to